Našel jsem vysoce zajímavou věc. Chodil jsem tady kolem toho celou dobu a nevěděl jsem o tom. Jednalo se o... Jednalo se o vzduchové bourací kladivo. Hodně historicky vypadá. Jsem zvědavý, jestli funguje. Budu muset někdy otestovat, až budu mít funkční kompresor. Ještě jedna zajímavá věc, která se tady nachází, je toto. Je to enormně těžký. Tadyhle se mi to nepadá nic moc. A tady z té strany je vidět krásně nějaký mechanismus, který vypadá, že funguje. Že něco to dělá. Ale váží to jak 50 kg minimálně. Že barva je vysrážená tady. Tady je nějaký ten akryl, možná ještě akrylátová barva. A zbytek je voda. Takže to je na vodové bázi barva. Taky to je podle víčka 2001, jestli to je datum výroby teda. Fakt, to jsou diamantový brusní kotouče. Kdeže tenhle už je trochu asi dobroušený, jak na to koukám. To už jen ten kotouč samotný asi. Nevím, že by bylo jen tohle, ta brusná část. Thank you.